Ahoj. Jaký byl oběd? Chutnalo to? Tak to je super. A nejste moc unavení? Takhle po obědě? Já doufám, že vás trošku rozhýbu, i když pravda je, že víc píšu, než mluvím, a tak jsem tuhle tu přednášku napsal. Když teďka půjdete na pabenitumblr.com, tak už ji tam celou můžete číst a sledovat, jestli jsem náhodou na něco nezapomněl, jakože s největší pravděpodobností na něco zapomenu. To, o čem tady dneska chci mluvit, je obsahová strategie, to, o čem tady dneska chci mluvit, tak je design služeb. A nevím, jestli mi budou přeskakovat slajdy, ale snad jo, můžu se jenom zeptat. Nejsme. Už jsme a už to funguje. Bezva. Tak jo. Abych začal, tak já mám docela rád poučený klienty. Prostě proto, že mi přijde, že se s nima líp komunikuje. Že vás poptají proto, že vědí, co chtějí, že si s váma dokážou popovídat o věcech, kterým oni trochu rozumí, vy jim trochu rozumíte, dokážete posunout někam dál, a je to výrazně zajímavější, než když jdete za člověkem, kterýho předtím ještě musíte nějakým způsobem vzdělat. Problém nastává samozřejmě v momentu, kdy nabízíte tomu člověku něco, co je vlastně docela novýho, jako je třeba obsahový marketing, nebo jako byly sociální sítě před 5 lety. Ono i dneska ještě člověk musí čas od času vysvětlovat, k čemu že ten Facebook je, k čemu že ten Twitter je, a klienti mají dost často velmi scestné představy. A já když jsem prošel všemi novinami, potom PR agenturou, potom jsem zkoušel zakládat vlastní agenturu, pak jsem si chvíli hrál na social media ninju a jediný, co jsem uměl, je čas od času nějakým způsobem napsat zajímavý text, a nikdy jsem se nevyznal v PPCčkách, tak jsem postupně poskládal díky tady tomuhle tomu vlastně, že umím obsahový marketing, že si umím hrát s texty, že si umím hrát s obsahem, že umím tyhle věci se skládat dohromady, a na rozdíl od pár lidí, kteří dneska říkají, že obsahový marketing je třeba jenom komunikace online, nebo je to třeba jenom komunikace pomocí firemních médií. Já si tohle tak docela nemyslím. Myslím si, že je to komunikace, která je integrovaná s částí, jako jsou sociální sítě, jako jsou firemní média a jako je PR, to všechno stojící na zajímavém obsahu. Vím, že je to taková trošku obezlička, a vím, že s tím spousta lidí nesouhlasí. Když jsem začal nějakým způsobem prodávat obsahový marketing, tak jsem hledal samozřejmě nejdřív argumenty, jak ho prodat. A obcházel jsem různé konference, četl jsem různé blogy, zkoušel jsem zjistit argumenty, protože víc než cokoliv jiného si myslím, že se na konferencích říkají argumenty, jak prodat, než co to vlastně je a k čemu to slouží. A proto je tady i tenhle ten slide. Myslím si, že jenom pár lidí, ale je to čím dál tím lepší, což je fajn, popisuje a na konferencích a na různých jiných akcích, na blozích píše opravdu užitečné věci. Věci, které nejsou tisíckrát recyklované, věci, které nejsou tisíckrát opsané od někud jinud, věci, které člověku opravdu pomůžou. A tak jsem tím, jak jsem poslouchal, přišel na to, že důležité není říkat lidem, jak pracuju nebo co dělám, ale proč jim to pomůže. Možná si říkáte, to je trivialita úplně nejtěžšího kalibru, ale schválně. Když jste na někde na nějaké konferenci, netvrdím, že zrovna tady na té, ostatně já jsem přijel před malou chvilkou, takže nevím, jak to tady vypadalo doteď a nevím, jak to tady bude vypadat potom, ale když jste na nějaké konferenci, lidi vám často říkají případové studie a řeknou vám, jak ty případové studie pomohly jejich bývalým klientům, ale už vám dost často, nebo ne bývalým, ale třeba i stávajícím, ale už vám dost často neřeknou, proč a proč by měli pomoct zrovna vám. A tohle to mi trochu vadí. Stejně tak, když si člověk projde různé blogy, projde si různé informace, tak přijde na to, že mu říkají, jak psát jako copywriter, jak psát titulky,
Řeknou mu spoustu návodů jak, ale neřeknou mu, proč by to měl používat, proč by to měl používat touhletou cestou, proč by měl aplikovat zrovna takovýmhle způsobem. A i tohleto mi trochu vadí. A tak jsem na všechny tyhle otázky se vykašlal a řekl jsem si, důležité je říkat hlavně proč. A k tomuhle tomu mi začal pomáhat design služeb, uvažování o něm. Já nevím, jestli vy jste o něm od těchto věcech někdy slyšeli. Pravděpodobně asi ano, protože to začíná být velmi ožahavé téma. Dneska vyšly knížky typu Skvělé služby, This is Service Design Thinking a tak dál. A začínají být čím dál tím víc cool. A existují tam různé typy, triky, fígle, metody, postupy, které se dají aplikovat v marketingu, které se dají aplikovat nejenom v tom, že designujete službu. A když si řeknete, že marketing by měla být zejména služba pro vašeho klienta, ne pro vás, tak se najednou to pole otvírá ještě výrazně víc. A já takhle dneska marketing, zejména ten obsahový, vnímám a ukážu vám hnedka proč. On ve skutečnosti totiž velmi pomáhá tomu, že když přijdete někam na web, tak web jako takový by měl plnit tři základní úkoly. To je vlastně funkčnost nějakého interakčního designu. Měl by plnit funkčnost, to znamená přijdu tam, zjistím, k čemu mi je, využiju ho a pak jsem z toho ve skutečnosti ještě potěšený. To jsou tři základní prvky interakčního designu a jak se jich dosáhne, je celkem jednoduchý. Prvním krokem, který se dá používat a který můžete používat, pokud vytváříte nějakou strategii, pokud vytváříte nějaký obsah, jsou persony. Je to klasický fígl, kdy nejlíp se píše člověku, který ho znáte. Když píšete dopis, když píšete vlastní zprávu, interní zprávu na Facebooku, když píšete mail nebo něco podobného. Pokud píšete někomu konkrétnímu, kamarádovi, známému, pokud ho znáte od malička například, nebo pokud jste toho spolu spoustu prožili, pokud víte, jestli má děti, nebo kam chodí do práce, pokud znáte jeho hodnoty, hodnoty, kterým věří, tak mu dokážete napsat výrazně cílenější sdělení, než nějakému neznámému týpkovi, který sedí někde za rohem a pije kafe a vy vidíte možná jako jeho plešku, která se na vás blízká v záři reflektorů. A persona nebo tvorba person je důležitá v tomhle tom segmentu a dělá se docela jednoduše. Prostě prozkoumáte svoji cílovou skupinu, zeptáte se na spoustu věcí, uděláte focus groups, uděláte výzkumy, anebo neuděláte výzkumy, protože na to nemusíte mít peníze, ale jenom sledujete svoje zákazníky, sledujete svoje lidi, se kterými běžně komunikujete a který potom následně chcete něco prodat a tyhle ty data schraňujete a pak se jednou sednete na pár hodin někam ke kafi nebo k pivu a začnete to sepisovat. A pojmenujete naprosto přesně všechny ty věci. Velmi to personifikujete nebo personalizujete. Řeknete úplně konkrétně, jak se ten člověk jmenuje, kolik má dětí, jestli je nevěrný svojí manželce, nebo kolik vydělává. A nemáte tam najednou jenom ta data, která se běžně, když člověk dojde někam za firmou a zeptá se, jaká je vaše cílová skupina, objevují v těch hodnotách typu, no, je to středně vydělávající žena středního věku a čas od času se tam teda jako náhodou objeví, že má ráda kočky. Tohle toto je velký plus, protože vy potom najednou, když píšete, tak píšete člověku, zcela konkrétnímu. Píšete svýmu kamarádovi, píšete svýmu dobrýmu známému a píšete mu výrazně s nás. Tohle toho můžete udělat v mnoha segmentech. Těch person si můžete namyslet 3, 4, víc to nemá asi cenu. A můžete jim ten konkrétní obsah upravovat dle jejich vlastních potřeb. A můžete to dělat i na sociálních sítích, můžete to dělat do inzerátů, můžete to dělat do prakticky kamkoliv, kam nějaký obsah vytváříte. Je to důležitý z jednoho prostého důvodu. Středem vašeho webu, středem vašeho marketingu nejste vy. Středem vašeho marketingu je ten člověk, který mu to prodáváte. On by měl vnímat marketing jako službu. A
Myslím si, že tohleto to je velká změna třeba i od minulosti, kdy se hodně tlačilo samozřejmě jako nadlinková reklama, tlačilo se velkou silou, dneska je to jemnější, protože jsou sociální sítě, jsou blogy, může se obsah velmi personalizovat a to jsou ty kroky, které, nebo respektive to, co jsem vám teďka řekl, tak by vám mohlo pomoct k tomu, aby to opravdu bylo personalizované. To další, co můžete udělat, je, když si promýšlíte, že chcete někomu něco prodat, tak si říct, kde všude se objevujete, najít touchpointy, najít body, kde všude se jakkoliv prezentujete. Když to ukážu na svém vlastním příkladu, mám nějaký web, mám nějaký blog, pak se prezentuju na pár stránkách svých partnerů, kteří mě někde nějak prodávají, pak se prezentuju na volné noze, pak se prezentuju na Učme se. A stejně se mi teďka nedávno stalo, že jsem dostal zajímavou poptávku, hele, prosím, potřebovali bychom pomoct s lidskými zdroji, s tím, jak s nimi komunikovat uvnitř firmy. A bylo to proto, že jsem před 2 lety, protože v té době jsem si neuvědomil, že jsem jenom obyčejný copywriter, nic víc, takže jsem před 2 lety udělal seminář, který se jmenoval PR v HR, a po 2 letech mi přišla takováhle poptávka. Že to někde zaznamenali, že hledali, až našli. A vím, že to byla vlastně moje chyba, protože já už v této době dávno nic takového nedělám. A jel jsem tam, řekl jsem, přátelé, tudy cesta nepovede, já vám jsem schopný pomoct s nějakýma jako materiálama, který tady máte, jsem schopný vám pomoct nastavit určitou message a něco podobného. Na tyhle věci jsme si plácli, ale jako nejsem schopný nastavit interní komunikaci. V tom prostě nejsem dobrý, nejsem na to odborník. A tohle, co se děje firmám velmi často, já se s tím setkávám prakticky, no ne denně, ale pokaždé, když přijde nějaká nabídka, tak se nakonec dřív nebo později dostaneme k tomu, že lidi nevědí, kde všude jsou prezentovaní, kde všude se o nich nějaký obsah objeví, kde všude se o nich píše. A pak jsou hodně často překvapení, že jim přijde poptávka na práci, kterou nedělají rádi. Já vím, to je taková nebezpečná mantra dneška. Dělej hlavně práci, kterou máš rád. Kdo by potom dělal tu práci, kterou ostatní rádi nemají a přitom ji potřebujeme, že jo? Ale tohle se běžně děje. To jsou touchpointy na té jedné straně. Na té druhé straně jsou ale potom i ty, že když vám někdo pošle nějakou poptávku nebo něco takového, tak vy na ní nějak reagujete. A reagujete na ní mailem, pak pošlete třeba newsletter. Když si objednáváte něco z e-shopu, tak vám přijde potvrzující mail, ve kterém je napsáno, co jste si objednali, jak. A velmi často to vypadá, že to poslal robot, automat, někdo, s kým si určitě nepokecáte. A i na tohle je potřeba myslet. I tohle jsou body, které do toho celkového rámce zapadají. To znamená, že další krok, který můžete udělat kromě person, je sednout si a vytipovat všechny body, kdy se stýkáte se svým zákazníkem, klientem a sjednotit je. A zličtit je a upravit je tak, aby z toho ta persona, kterou jsme si předtím nějakým způsobem nastavili, tak aby z toho byla vlastně nadšená. Pak je tady prototyp, prototypování. Já jsem se potkal se spoustou věcí, se spoustou prototypů v minulosti, od toho, kdy se klientovi poslal drátěný model webu a řekl se, tohle je prototyp, a klient na to řekl, bezva, dík, a nevěděl, co s tím, až po to, kdy tým lidí najednou naprogramoval celou aplikaci, poslal jí mezi cílovou skupinu a čekal na zpětnou reakci a řekl, tohle je jenom prototyp. Chceme od vás zpětnou vazbu. A lidi z toho byli zklamaní, protože sami nevěděli, že to prototyp třeba je. Prototyp je taková hra, aspoň já to tak vnímám. Je to, že si sednete, ukážete lidem, konkrétně u obsahu, jim začnete vyprávět, co jim budete říkat. Vytipujete ty důležitý body, vytipujete ty důležitý a zajímavý segmenty, kterýma byste měli cílovou skupinu zaujmout. Vytipujete možná nějaký fráze a ty přeříkáváte a koukáte na to, jak lidi reagujou. A
podle toho, jak reagují, tak vy upravujete, nebo si to zapisujete a potom následně upravujete, co říkáte a jestli to náhodou má nebo nemá cenu změnit. A nebavíme se tady jenom třeba o webu. Bavíme se tady o tom, co webu předchází. Bavíme se tady o tom, že vy, když tady máte celkovou komunikační strategii a nějakým PPCčkem dostanete na svůj vlastní web klienta nebo někoho podobného, tak jestli náhodou ten přechod z PPCčka k vám na web není pro toho klienta překvapivé, jestli v PPCčku neslibujete něco, co potom na webu třeba není, jestli to není překvápko v negativním slova smyslu. I tohleto by mělo být prototypováno. A tohleto můžete snadno udělat. Vezměte si, i v malém rozpočtu se s tím dá hrát. Vezmete si pár lidí, zeptáte se na jejich názor, vyprávíte jim, prostě jim představujete tu věc. Další hravá věc je takové, no, je to what if, co kdyby. Představte si, že najednou všichni, nebo že se najednou všechny ty internety zakážou. Nebo si představte, že Facebook změní zobrazování příspěvků, sníží ho. Nebo si představte, že v Gmailu začnou maily nebo newslettery padat do kolonky promo. A řekněte si, co kdyby se něco takového do budoucna stalo? Co kdyby jsme museli čelit nějakému podobnému problému? Co když se stane něco jiného? Co když budeme muset zavřít jednu z našich poboček? Co když nebudeme moct nabízet jednu z našich služeb? Co pak? A když si tady tyhle ty katastrofický, anebo i nekatastrofický, naopak možná jako informace přímo vytažený někde z ráje, co když nám najednou přijde 200 000 zákazníků, budeme je mít jako obsloužit a tak. Představíte, tak můžete být připraveni na různé věci. Znova je to forma takové drobné hry. Má význam, protože dokáže držet klienty, respektive ne klienty, ale může držet vás na zemi, nohama. Pak je tady něco jako životní cyklus vašeho zákazníka, vašeho klienta, člověka, který sedí na druhé straně toho stolu a čte od vás ty věci. Já vám zase můžu demonstrovat na svém vlastním příkladu, že mi chodí 3, 4, 5 poptávek týdně a já samozřejmě nejsem schopný odpravit všechno. A už se vůbec nestarám o to, proč, nebo co se děje s těmi lidmi, kterým řeknu, hele přátelé, s váma se nejsem schopnej domluvit, protože na to prostě dohromady nenajdeme prostor, časoprostor a tak. A na těhle lidi už se potom dál neptám, co se děje, neptám se, jestli se jim daří a tak dál. A vnímám to jako docela velký problém. Životní cyklus klienta funguje tak, že máte web, na ten web směřují nějaké další kanály a vy procházíte těmi jednotlivými kanály, zjišťujete, kdo z vás, nebo respektive kdo z vašich klientů na web přichází a zjišťujete, co tam dělá, jak reaguje. Když přijde z PPCček, jak reaguje, jak tam funguje. Když přijde s přirozeným vyhledáváním, jak funguje. Když přijde z Facebooku, jak funguje. A tohleto to je potřeba prozkoumávat detailně. Nejenom, že tam přijde najednou velká masa lidí a někdo si od vás objedná věci a někdo ne. Protože vy, když tady tohle dokážete rozlišit, dokážete posílit ty jednotlivé cesty, které jsou funkční, dokážete optimalizovat ty cesty, které funkční nejsou a můžete si s nima hrát. A všechny tyhle ty věci jsou začleněny do ideálního nebo dobrýho dneska wireframeu See, Think, Do. To nevychází z designu služeb a vychází to zejména z toho, že když k vám na web například někdo přijde, tak nejdřív vás vidí, pak o vás začne přemýšlet a pak začne jednat. A některé kanály, jako typicky Facebook, jsou spíš o tom, abyste navodili člověku přemýšlení o vás. A pak jsou tady display reklamy, které zase spíš říkají, hele, viď nás, sleduj nás. A pak přijď nám na web a pak o tom začni přemýšlet například. A tady s tímhle je dobrý pracovat,
je dobrý si uvědomit, že to do tlačítko kup nemusí být zdaleka největší a je dobrý ty lidi lákat na jednotlivý kanály a slibovat to, co potom následně plníte. To znamená, že když slíbíte na při přihlášení do newsletteru, když slíbíte při přihlášení do newsletteru, že budete posílat zajímavé informace, neposílejte informace o prodeji. Je to zbytečný. A tím bych asi tak skončil. Otázka, proč je důležitá? Otázka, proč je důležitá jak pro vás, tak pro vaše klienty. A teď jsou tady na řadě otázky a jak říkám, na blogu si to můžete projít, jsou tam zdroje, je tam spousta dalších informací. Dík. Já bych Romanovi poděkoval. Zdá se, že slajdu funguje správně tak, jak má, protože když je přednáška zajímavá, tak tam žádný dotaz nepřibyde. Takže se ptám já a mezi tím si můžete ještě tak rozmyslet, pokud byste se chtěli něco zeptat. Mně to nedá s tou personifikací a s tou vlastně snahou v tom designu služeb i v tom psaní pracovat s tím konkrétním člověkem. Je to tak, že by vlastně člověk měl studovat spíš psychologii nebo spíš sociologii? Měl by ho zajímat ta konkrétní duše nebo ho mají zajímat ty skupiny? Protože obecně v těch personách se vlastně spíš, je ten pohled spíš sociologický. A ty najednou mluvíš vlastně o konkrétním člověku na té úrovni úplně nejnižší. Já si v tomhle tom myslím, že je vlastně jedno, co člověk studuje. Že musí... Já jsem ne, myslel já jako spíš jenom, ten pohled. Jo, obrazně, jasně. To, co si myslím, tak je, že by měl zejména studovat jako chování jednotlivců a potom ho následně promítat, respektive zobrazovat do chování masy. To znamená, že když vidím, že někdo reaguje pozitivně na nějakou věc, u mě a oskouším ji potom následně na aplikaci třeba na vícero lidech, tak zjistím, jestli to funguje nebo nefunguje a v tom momentu si myslím, že jako je výrazně zajímavější a v oblasti copywritingu hlavně je výrazně zajímavější opravdu jakoby jít do hloubky jednoho jediného člověka, protože já se s ním dokážu výrazně líp ztotožnit a jsem schopný do něj vlastně vtáhnout všechny ty jako typické prvky, které vlastně platí i pro jakoby širší masu lidí. Nevím, jestli jsem odpověděl. Jo, děkuju moc krát. Dotaz z pléna, tamhle vzadu vidím. Můžu poprosit o křik? Jenom zopakuju otázku, co si myslíte o infografice jako nástroj content marketingu na českém trhu pro ty, co neslyšejí, nebo pro ty, co přicházejí? Myslím si, že se velmi, že je potřeba rozlišit infografiku a prodejní grafiku. A myslím si, že spousta firem nebo lidí, kteří s tím pracují, to úplně rozlišit nedokáže. Že v těch infografikách shrnují dost často argumenty, které nevycházejí z dobrých průzkumů, které vycházejí ze zkreslených průzkumů, že z toho vysosávají ty informace, které nejsou ve skutečnosti relevantní, že jsou ve skutečnosti zkreslený. A myslím si, že v tomhle tom momentu to může fungovat, ale lidi tím dokážeme velmi snadno oblbnout. Ale myslím si, že to je funkční způsob obsahového marketingu. Tak mezi tím na slajdu přistála otázka. Z tvých klientů oslovují tě především agentury anebo přímo firmy? Aj tak. Aspoň, já jsem se všiml, že všichni zatím museli mít jednou odpověď, aspoň jednou, tak já to rozbiju. Ten poměr zhruba, troufáš si odhadnout, 50 na 50? Aktuálně to vychází na, myslím, tak jako spíš 70 ku 30 ve prospěch klientů. Přímo klienti. Dobře, děkuji moc krát.